vás vítá srdečně na kávě o 15:30 na židovské obci. Jak jste se vlastně dostal k herecké profesi, když vaše maminka byla zdravotní sestra a tatínek byl architekt? No úplně, to je pro mě do dneška záhada. Já jsem chodil hrozně rád do divadla, když jsem, já bydlel blízko divadla Zpěvá hudbinka a i divadla Sluníčko, to bylo na Příkopech. No a když jsem viděl první loutkový pohádky, tak já byl tak uchvácený. Já jsem říkal, já musím být herec. A to mi bylo tak 5 let, jo. Já jsem říkal, to bych jednou chtěl dělat, to je něco tak nádherného. A nikdo z rodiny to nemohl pochopit, protože profese mých rodičů byla jiná. Dědeček s babičkou taky úplně měli jiný povolání, že jo. Takže babička byla doma, a dědeček byl přednosta stanice na Malý Skále a podobně ještě, jo. Takže to všecko, nevím, jak se to stalo, ale já prostě jsem se divadlo od prvních chvilek, kdy jsem byl jako divák, dětský divák, do divadlo zamiloval. A musím říct, že vlastně jsem si zatím šel vlastně celý ten život, až se mi to nakonec povedlo. No, takže... To je hezký začátek. Taky na vás prozradím, že jste měl jako dítě rád knihu od Ignáce Hermana, no. Otec, kondelík, ano. A ženich Vejvada. Což je podivný, většinou děti čtou jiný knížky, že jo? A já opravdu jsem to u babičky našel v knihovně, když jsem v Mirovicích u Písku. A já jsem si to, mě bylo asi 10 tak let, mně se to tak strašně líbilo, jo. Mně se líbil ten život té rodiny, takový ty středostavovský. On to byl slavný film, jestli ho znáte, že jo, s Pištěkem, s Nedošínskou, že jo. A taková komedie to byla. A já jsem, to byly dokonce 2 díly a já to přečet jedním dechem, tu knížku jako dítě. Tak to byla jedna dětská knižní láska a druhá, já miloval Verneovky. Tak to už je pochopitelnější, že jo, pro dítě, jako pro kluka v tom věku, že jo. Mně se strašně, ani mě nebavili Rodokapse, to bylo všechno jedno téma, ten Divoký západ a to jako, ale ta Verneovka se mi právě líbila, že každý ten příběh se odehrával v jiném prostředí. Když jste byl na vojně, no, je. Tak jste... Moc neběhal skvérem, ale byl jste v Auzu. Ano. A dělal jste konferenciér. No, tak to byl rok, který byl tak proflákaný vlastně. A to se dalo dělat, musel jsem nastoupit v základní vojenskou službu a stal jsem se členem armádního uměleckého souboru. A byl jsem konferenciér tanečního orchestru. No tak ty písničky, to víte, co to asi bylo, že jo? Muži v zeleném, kraviny děsný, že jo? No ale já jsem se to po svým teda celý uváděl, že jo? A jednou si pamatuju, jsme to hráli někde na Jižní Moravě v kasárnách a přišel velitel a řekl nádhernou větu. Dovolte, abych poděkoval armádnímu uměleckému souboru, že ukončil československo-sovětské přátelství. A bylo to. Dotáhl jste to až na četaře absolventa. No to byl vrchol, já byl totiž vojný absolvent, já byl jeden z mála, který měl vlastně jenom prázdný kolejnice tady. Tam byly kolejnice a jinak nic. No a já jsem opravdu získal 3 frčky za rok, nevím teda za co, ale vrcholem bylo, když jsem dostal za odměnu knihu a tam bylo napsáno za vzorné plnění vojenských povinností Viktor Hugo ubožáci. Tak to mi darovali, to mám do dneška skovaný, to vydání, ano. No a ještě prozradím, že jste mimo to konferování měl specializaci, odbornou specializaci, byl jste zdravotník, nosič zbírač, raněných. Ano, sbírač raněných, to si nedovedu představit, co bych dělal teda. Jak bych asi sbíral ty raněný, protože to je tak jako absurdní. A pak jsem byl ještě jako, že bych byl případně knihovník, případně ještě jako, to byla další jako moje vojenská jako zaměření, no ale naštěstí jsem to nikdy nepotřeboval, i když jsem hrál v několika vojenských filmech, to je pravda. Když jsem hrál pohraničníka ve filmu Boty plné vody a Drsná planina, tam jsem taky hrál nějakého vojáka, ale tak jako naštěstí to... Takže já jednou jsem, že budeme házet granátem, no a já jsem strašně nešika, takže já jsem hodil 8 metrů, ale za sebou cvičným. A ostry mi řekli, ať já radši neházím. Tak jsem se pak na to, tak jsem opravdu neházel teda. No. Mýval jste taky rád box? No což je zajímavé, vy máte informace teda, to je úžasný. Tady. No je, já totiž, mě se hodně lidí ptá, jestli jsem se věnoval nějakému sportu a upřímně řečeno musím říct teda moc ne, ani rodiče nebyli tak nějak sportovně moc založený, že jsem, ale co mě bavilo, jeden čas chodil jsem opravdu boxovat do Pragovky, tady do Žitné ulice, ještě s Dejdarem a s Kajzerem jsme chodili pravidelně a protože já jsem znal takového bývalého boxera, který v té době pak byl už rozhodčí boxerský a ten to vedl.
A mě to vám docela, vám musím říct, že mě docela bavily i ty zápasy, protože každou neděli v Lucerně se pořádaly zápasy boxu Uhelné sklady proti někomu. To byla narvaná, za Hlubokého bolševika, to byla narvaná Lucerna, jo. Teď tam prostě lidi, teď tam byl zákaz kouření, tam se hulilo samozřejmě, že jo. Teď tam někdo dostal přes držku, že jo, teď tekla krev a tam se ozvalo zlože. Ať je vítězný únor. No tak to byly krásné situace, i tohle mě bavilo, ta atmosféra tom, v té Lucerně, že jo. Tak, to byl zajímavý. Já si 2 roky jsem boxoval, no, chodil do toho boxu. Ale není to legrace, to je 3x3 minuty v tom ringu a jen ty 3 minuty udejchat v tom neustálém pohybu, jo, to opravdu to není žádná sranda. No. S kamarádem Martinem Dejdarem jste to taky zkusili v ringu spolu? No jo, jenže já jsem potvora, já jsem viděl, že bych nevyhrál, tak jsem řekl, tam někdo jde, dal jsem mu přes držku. No. On se otočil a už to je podraz, říkal. Já říkám, já vím, nezlob se, podraz, ano. No. Za totality existovaly mimo jiné 4 ostrůvky pozitivní deviace. Semafor, brněnská husa na provázku, potom Činoherní klub a Liberecká Ypsilonka. A do Ypsilonky se vstoupil v roce 1972. Dva, přesně tak. Rovnou po divadelní fakultě. Já jsem měl několik nabídek hrát v divadlech a dostal jsem poslední nabídku od Jana Šmída z Liberce ještě. A to bylo tak, že já jsem náhodou předtím, oni hostovali Ypsilonka v Praze, Liberecká. Já viděl 2 představení, které se mi strašně líbily. A on náhodou potom přišel na představení do divadla Disk, školního divadla Disk, kde jsem měl absolventskou roli v žebrácké opeře, hrál jsem Eky Besera v tom představení. A on mě tam viděl, nabídl mi angažmá a já pod tím, jak jsem ty představení viděl 2 dny předtím, tak se mi tak strašně líbil, že jsem řekl okamžitě, že jsem přislíbil. A v Liberce jsem strávil vlastně 7 let, jo. Od roku 72. A pak jsme přešli celý soubor do Prahy. A tam jsem zažil několik takových zajímavých historiek. Tam byl třeba samozřejmě, to byla doba bolševika hrozná, že jo, i když ta Ypsilonka naštěstí si furt udržovala, tak to byl takový ostrůvek vlastně trošku svobody, že jsme si v podstatě tam mohli, jakože jsme byli studiový malý divadlo dělat v podstatě, co jsme trošku chtěli, což bylo dobře. No ale ředitel divadla na mě naléhal, tehdy, jestli bych nevstoupil do strany, já jsem říkal, ať na to zapomene, že prostě to nepřichází úvahu. No a přijel jsem domů a byl jsem takový z toho rozmrzelej a moje matka říkala, co se stalo? Já říkám, ale nic. Tak jsi takový nějaký, ale ten ředitel Augusta se mě ptal, jestli jsi vstoupil do strany. No a co jsi řekl? No a tam to zapomene. Blázne, když se nezafilmuješ, táto, to je blbec. Co rodiče v životě ve straně nebyli. Že? No, a pak jsem byl doma ráno vzkaz na nočním stolku, tam byl lístek. Jirko, kup 2 litry mlíka, 8 másla, dojdi na mandl a vstup do strany. Tak to poslední jsem nesplnil jediný teda. Jako. Takže moje matka, totiž to se mi tak lidi ptají, že jsme to u těch otázek, jako odkud mám třeba smysl pro humor, ale já vůbec nevím odkud, a rodiče vůbec ho neměli, ten smysl, to byli docela takový vážní lidé. Otec teda měl rád Švejka třeba, jo, toho bavilo, jako tato knížka, ale jinak, protože, ale to bylo takový kouzlo nechtěnýho, že jo, vždycky, když jsem, třeba co se stalo, moje matka, já jsem třeba přišel pozdě, já jsem docela dlouho bydlel u rodičů a přišel jsem pozdě domů a teďka naši odjeli třeba na chalupu a měl jsem doma od matky vzkaz. Gaunere, seš náš vrah. Táta s tebou dostal infarkt a odjel na chatu. Tak takové vzkazy jsem já dostával od mý matky. No ale byli to lidé, kteří se opravdu museli, že přestože měli jinou profesi, když jsem řekl, že chci být herec, tak to vůbec nebránili. Řekli mi, Jiříčku, hlavně já jsi v životě šťastný, to chtěli a to měli, myslím, že se mi splnilo tohleto. Když jsme ještě u toho vzpomínání, na začátky Ypsilonky. Ypsilonka totiž začala pod střechou vojenského útvaru 3652. To byli na začátku fakt vojáci. Ano. A je s podivem, že tenhle ostrůvek, to divadlo, ta scéna mohla vzniknout. To bylo na vojně, vlastně, když byl Honza Šmíd na vojně s Karel Novák, myslím taky, a ještě, myslím, jako Kořínek, tak oni tam založili, tam se vždycky v době dělali různý takový amatérský soubory, se zakládali a oni vymysleli takové představení, které mělo veliký úspěch, dokonce i mimo ty kasárna nakonec a mimo vojnu,
No a vlastně to byl podnět tomu, že vlastně vzniklo to divadlo Y, které bylo nejdřív teda v tom Liberci, a jak říkám, po 7 letech jsme se tam přestěhovali do Prahy, dneska jsme ve Spálené ulici. Jo. Tohle vzniklo před strašně lety. Si představte, já jsem byl na Chmelové brigádě s Gimplem, a protože ještě nebyly ty kombajny, nebyla ta mechanizace, tak se trhalo ručně a pršelo hrozně. A my jsme spali v takovém statku tam na Palandách a já koukal také do té střechy a neměl jsem co dělat a začal jsem vymýšlet takové parodie různých televizních reklam. A já jsem se tím uživil do dneška. Představte si, to je 70 nebo kolik let, ne 70, ne 60. Já vám předvedu několik. Věruško, běž otevřít, to bude určitě maminka. Ano, tatínku. Dobrý den. Maminka není doma. Ale hlubučka, já jsem tvoje matka. Použil jsem pleťový krém, želero a jal. Váňo, kde jsi? Hou, hou. Natáško, kde jsi? Sýbírko, kde jsi? Jsem v každém mléčném bife, stojím 12 korun a chutnám všem. Krásné je žít, zpívají moly ve vašem šatníku. Nespívali, kdybyste použili antimolin AM10 ve spreji. Krásné, ps, já u svině, je. Věruš, tak dělej ten vlak, nestihneme, ujede to. Taťko, já nemůžu tak rychle na nohy, mám svý leta. Tak sakra ženská, tak hni sebou. Já nemůžu tak rychle. No tak dělej, pijte šaratici, zrychlí váš krok. Aj těžko, aj těžko, aj těžko, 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 aj. Slovenská tlač do celého světa. Ale mám jednu reklamu takovou vizuální, a to žádná televize nechtěla, vám to řekl, to vypadalo. Představte si, někde v Rusku hrozná barabizna, na spadnutí taková nějaká chata, tam taková chatrč, a dědek s bábou tam žerou nějakou kejdu takhle. A teďka dědek udělá mas, a baba řekne da, a tam stojí nádherná Mazda. No. To zatím žádná televize nevzala ještě, no, se divím. To je ta reklama krásné je žít s těma molama. No, no. Jak je to starý? To je, no. To vám mohlo být tak 23, 24? No, jo, no, to hrozně let, 60 let skoro. No. A váš kolega Oldřich Kaiser někde v pozadí rozbíjel vajíčka. No jo, to bylo v televizním Silvestru, ještě v roce 80, to si přesně pamatuju, to jsme uváděli televizního Silvestra z Oldo a to jsme tam právě vpašovali ty reklamy. No a tak, no Oldu jsem vlastně poznal daleko později, už on totiž, když šel na Damu, já z Damu odcházel a šel jsem do Liberce a on přitom je Liberečák, Olda, že jo. A my jsme se potkali vlastně až dávno po studiích, kdy jsme spolu točili náhodou nějakou detektivní hru v televizi, ale tam jsme oba hráli vážný roli, já hrál podezřelo z vraždy a Olda hrál vraha. V té hře. A tak jsme si jako povídali, zjistili jsme, že máme úplně stejný způsob pro humor, vidíme věci úplně stejně svět a tak jsme se dali nějak dohromady a začali jsme vymýšlet různé scénky, pak jsme vymýšleli pořady, možná přijde kouzelník, improvizace ruská ruleta, potom pořad země koule, do toho letem světem ty cestopisy, no a naše spolupráce a rodinka Tlučořovic, to už máme strašně let, jo? A naše spolupráce už trvá vlastně 40 let s Oldou Kaiserem. A jste neuvěřitelně sehraní, protože například Hodinu dějepisu 2010, no, no. Tu jste napsali někde v kavárně, no, na Obrousek. To bylo krátce po té revoluci, že jsme seděli po představení, takové stovala slovenská restaurace, kousek od Y v Purkinově ulici, a tam jsme tak seděli a já jsem říkal, jak to bude vypadat, až se potom po hodně letech o tomhle bude učit, co prožíváme v dějepise. A Olda si hnedka stoupnul v té kavárně nebo v té restauraci a říkal, hele, tak začneme. Já vzal papírek u Brousek, co tam byl, byl jsem fix a začal jsem psát. Tak, události v listopadu, tabuli půjde, Olda si stoupnul. No a my jsme tu scénku napsali za 20 minut na ten u Brousek v té kavárně restauraci, jo. Tak jsme to pak jenom přepsali na stroj a takhle vznikla ta scénka, která je dneska taková, v podstatě by se řeklo, kultovní. Že se a ono to bohužel se splnilo, co tam v té scénce bylo. Dneska, když se zeptáte mladého člověka, co bylo v roce sametová dovolce, on myslí, že to byla velká říjnová socialistická dovolce, vám řekne. Takže to je smutný tohle docela, no. Jestli pak by to dneska Oldřich Kaiser sehrál s tou loknou. Ale loknu, tohle mu jde pořád. Jak si tu loknu házel, no, nahoru. A ty já hrál staré ženy a on mladé ženy, Olda. Takhle jsme si to rozdělili. Tak on ty pubertěčky má dokonale zmáklý, jo, Olda Kaiser, to jako jo. No. Když říkáte vlakem
A co vlak do Santa Fe? No tak to víte, vy teda víte informace. To jsme napsali s Honzou Jiráním a s Holdou Kajzerem, že za totality snad to bylo. Jsme napsali takovou adaptaci těch Májovek s tím, že vlastně to bylo úplně jinak, než ten Karel Máj to vlastně jako psal v těch svých románech. A udělali jsme takovou na to parodii, která se dá. Je to i knížečka a je to nakonec i, to bylo vlastně deska gramofonová ještě v té době. A potom i CDčko teda. A to nás strašně bavilo, to jsme dali hrozně rádi. Já hrál Vinetuva a Olda hrál Šetrenda. No. Ano. A evidentně jste si to velmi užívali. Moc, ano. Vy vůbec hrajete s Oldřichem asi, já bych řekl, od boku, že hrajete jenom věci, které vás baví. No určitě. Vlastně ty scénky, tam jsou vlastně úplně všechny scénky, to jsme kdy v televizi dělali, jsme si sami napsali. Jo, tam není nic od někoho cizího, ani jedna vlastně. To jsou všechno naše scénky, takové blbosti by nikdo nevymyslel. A my, když jsme to vymýšleli, tak jsme, to máte 30, přes 30 let, jo. A říkali jsme si, nás nenapadlo, my jsme se tím sami bavili, když jsme to psali. A netušili jsme, že se tomu budou smát další a další generace, to znáš teda hrozně těžší samozřejmě, jo. Ale to jsme, nás vůbec nenapadlo v té době, že by to... No a dneska se to reprizuje v televizi v různých pořadech a docela se lidi u těch scének pořád baví, no. Což nás opravdu moc těší teda. A evidentně vás to bavilo i na Jatkách? No tam jsme udělali improvizovaný večer. Ano. A to jsme udělali právě ze seriálu Tlučhořovi, který děláme v rádiu strašně let, taky přes 30 let, jo. A tam byli fanouškové toho seriálu v rozhlase a my jsme improvizovali živě právě před tím publikem, že lidé říkali z publika náměty na ty scénky, no a my jsme to hnedka realizovali a hned jsme to jako předváděli lidem. Takže jsme jim dali nahlédnout do té dílny, jak vlastně vzniká ten seriál, ty Tlučhořovy. Že si vždycky řekneme jenom téma s Oldou, teďka když tam je nová postava, kdo jí bude hrát, kdo jí bude mluvit a jak to vždycky, jak ta scénka, nebo jak ten sketch vlastně skončí, k čemu to jako máme vést. Jo. Takže to si vždycky řekneme na začátku. Moderoval vás Marek Eben. To dělal v ruské ruletě, nás moderoval, no. A to zase bylo tak, no to asi si to pamatujete, někteří viděli, že lidé psali náměty na scénky, to bylo v takovém bubnu a Marek Eben vždycky vylosoval 3 za ten večer, že jo, a my jsme museli během 2 minut, což teda nebyla legrace, vymyslet tu scénku celou, že jo, zahrát, ještě aby to byla legrace, převlíct se, namaskovat případně, že jo, tak bylo to kolikrát strašný nervy, a když se to povedlo, tak to byla dvojnásobná radost, že to vlastně vzniklo jak autorsky, tak interpretačně v jednom vlastně čase. Pak teda něco, co nebyla už prvoplánově legrace, a to byl cestopis Letem světem. To bylo kolik? No, to 2004 až 2018, 34 dílů. To jsme dělali vlastně, jeden celý rok jsme to vlastně natáčeli a každý týden šel jeden díl. To nebyla vůbec legrace, nám to nabídli a protože oba rádi cestujeme s Oldou, tak jsme řekli tak dobře, jenže ono to bylo složitý. My jsme vlastně neměli ani pořádný scénář. My jsme pouze měli vlastně body, co v té zemi vždycky navštívit. A měli jsme nějaký ještě dolary, navíc jsme měli, že jo. A to my jsme říkali, tak budeme muset vždycky dát nějaký dolary místním lidem, aby nám s námi sehrali nějakou etídu třeba, že jo. Což teda jsme pak takhle používali, touto formou jsme si ty lidi vlastně uplaceli, ale byli, můžu říct, že celý svět je nesmírně hravý vlastně, jo, lidi jsou. No a to byly, my jsme vlastně vždycky v každé zemi byli jenom posledně tak 4 dny, teď někde nám zařídila nám televize třeba nocleh, ale v řadě zemí taky ne, tak my jsme první museli z letiště se zařizovat hotel a teď jsme měli jenom 4 dny, kde jsme museli natočit dokument o té zemi, jo, a ten dokument trval půl hodiny, takže to nebyla legrace, my jsme jezdili ve třech, já, Olda a kameraman, kameramani se střídali 3 vždycky, jo. Takže to byla opravdu teda veliká honička, já pak do některých zemí už ani nemohl, protože jsem měl hodně představení, tak Olda vlastně jezdil s tím kamarádem tam taky sám, jo. No ale byli tam teda zas, bylo to hektické, ale poznali jsme hodně lidí, hodně zajímavých lidí a hodně zajímavých zemí teda, no. Pomalu se dostáváme k výraznému pilíři. Ano. A my jsme ho nakousli na začátku. Aha. A tím je Arabella a Rumburák z roku 1979. To mi bylo 29 let, si představte. A to vzniklo takovou, dneška si pamatuju, jak to vzniklo. Zjednou mi zazvonil telefon doma, tady produkční pan Krejčí se jmenoval. Pan Lábus, televize chystá takový seriál, jmenuje se to Arabella, a my bychom chtěli, abyste v tom hrál takovou docela významnou roli, takového čaroděje. Já říkám, aha, a co to jako bude? No má to být 13 dílů,
No a je to něco jako, víte, viděl jste pohádku Dívka na koštěti? Já jsem říkal, no viděl jsem tu pohádku. No. Tak to je něco, jak tam pan Bláha hral, tak pan Bláha tam hral, jak je čaroděj, říkám, aha, no tak dobře. No tak mi poslali scénáře a já to opravdu přečet jedním dechem. To napsal Miloš Macourek, technicky psal s Václavem Orličkem, že jo. To bylo tak skvěle napsané, jo. Já jsem říkal, no tak to je teda, to je krásný. Ale já vůbec do dneška záhada, jak mě pan Orliček objevil, protože my jsme se vlastně předtím moc neznali. O mě si viděl, já jsem natočil předtím jenom pár filmů, že jo, ale jestli mě někde viděl, nebo v divadle, a vlastně bez zkoušky herecký mě do tak veliký role obsadil. Takže, jo. Takže to byla krásná práce a na to vzpomínám strašně rád, na ten seriál. No. Já když jsem před lety s panem Orlíčkem o tom mluvil, tak jsem se na to ptal. Ano. A on říkal, já jsem přemýšlel, než jsem to začal psát, tak jsem přemýšlel, jestli to mám psát někomu takzvaně na míru, ano. Anebo jestli na to někoho najdu. A bavil jsem se o tom s někým a ten řekl, hele, představ si Lábuse a piš to na něj. Fakt? Tak to slyším prvně. A on říkal, no jo, to je pravda. A celou dobu měl před očima Jirku Lábuse vidíte, a napsal mu to na míru. No tak to mi napsal na míru, můžu říct, protože to se hrálo, mě se to strašně dobře hrálo, ta posta. Tak to jste mě překvapil, to je úžasná informace pro mě. No pane Vodličku, díky. Otevřeme téma hlasy, protože vy, aha. Hlasy, to je něco, nad čím se posluchači, diváci podivují, že v jednom týdnu mluvíte jako Božena Tlučhořová, no jo, no, 35 potom let. No. Na konci týdne jako Marč, no. A potom třeba zase nějakou jako you, jinou, třeba. Ano, a jako you, ano. you to, namluvám, 45 let mluvím you, si představte. Jak to děláte, abyste nemluvil you jako Marč a Marč jako Boženu? Ne, to vás vůbec nenapadne, to je zajímavý, protože my ty Simpsony třeba, ty dubbing dělám už taky 30 let asi. Každý rok z Ameriky přichází 25 nových dílů. Jo. A já jsem, my to vlastně každý dubujem sám, já jsem v takovým malým studiu, a to je v podstatě tak, že tam mám ty televizní obrazovku a vždycky mi pustí díl a režisér mi řekne ve stručnosti, o co tam v tom díle jde. A já tam vždycky namluvám jenom ty smyčky, ty věty, kde mám v tom díle ta Marge. Jo. Takže vždycky namluvím ty věty a to je, zase přejdeme do dalšího dílu, takže já vlastně za hodinu a půl nadabuju takových 7 dílů třeba. Jo. No, a některý díl má víc replik má Marge, některým zase míň, jo, to je různý. No, takže takhle to děláme. No. První česká premiéra byla 8. ledna 93 na ČT1, Simpsonovi. Takže to už je pár pátků. No to je teda. 30 let, když jste začal mluvit Marč. Jak tomu došlo, že zrovna, proč ne, no bylo, proč ne nějakou no, jinou postavu? No bylo to zajímavé, protože režisér Zdeněk Štěpán totiž, který to vlastně obsazoval a do dneška to režíruje, tak on vlastně znal Tlučhořovi taky trošku, že jo. A on věděl, že mluvím Boženu Tlučhořovou, tak o to tak nějak napadlo. A zajímavé je totiž, že Američani jsou strašně hákliví na to, aby oni vždycky chtějí, aby ta postava, která to dabuje v jakékoliv zemi, mluvila stejným způsobem jako ten originál v té angličtině. A vždycky se musí posílat vzorky, když se dělají takové testy tady s českými herci, dabéry, do té Ameriky, aby to schválili. A představte si, ta Marge originál, možná to někdo slyšel angličtině, to je úplně jinak, ona hrozně chraptí. A já jsem řekl, že takhle to dělat nechci. Jo. A tak dobře, tak to tam poslali a oni ku podivu odepsali, že se jim to líbí, že jim to nevadí, že to mluví úplně jiným stylem. Ta paní, že nepoznal, že to je pán. No, takže takhle. No a potom jsem nadaboval další jaký role, jako jiný, že třeba v době Ledový to Sida, toho Lenochoda jsem mluvil, nebo Já padouch toho Gru. A to byla taky docela zábava, protože v jednom díle toho Já padoucha, tam on má dvojče. A v Americe ho mluví jiný herec, jo? A ten Zdeněk Štěpán říkal, hele, to namluvíš, ty umíš měnit hlasy, to namluvíš taky ty. Ale poslal tam vzorek do té Ameriky a oni odepsali, ten druhý herec je taky dobrý. Takže jako to, takže, no tak říkám, tak mě to teda strašně baví, ty, vždycky vymýšlet ty hlasové polohy pro ty postavy, třeba do té rodinky, jak bude mluvit, každá nová jako role, nebo takhle, no. A je to čistě inspirace, když tu roli a ten originální hlas vidíte a slyšíte, anebo občas třeba se inspirujete nějakým zážitkem, třeba z MHD? No,
No tak MHD mám hodně zážitku, ale že to nevím, jestli se můžu inspirovat i do toho, protože tím, že já nemám auto, totiž takhle, já jsem v roce 72 jsem točil detektivku, kterou občas dávají v televizi ještě černobílou, Zatykač na Královnu se to jmenuje. A já tam hrál vraha z Topasky a vraždil jsem v autě a musel jsem mít řidiče, a když já ho neměl, tak filmové studio Barrandov mi tedy zařídilo, že zadarmo, to platil Barrandov, já to neplatil, za 14 dní rychlokurs. Já jsem to sice udělal, ten rychlokurs, ale musel jsem tomu instruktorovi slíbit, že v životě za volant nesednu. A to jsem dodržel. Takže auto nemám a jsem odkázán na městskou hromadnou dopravu kolikrát a někdy tam zažiju teda nevídané věci. Jednou jsem takhle jel, plná tramvaj lidí, já jsem stál takhle a teď vedle mě pán mobiloval manželce, říkal, Věnuško, to bys nevěřil, dobře mě stojí. Pan Lábus, ale já ti ho dám od Němcevského řekne. Já říkal, můžete něco říct manželce? Ona neví, že jste tady. Říkal, lidi se smáli jako vy tady v tramvaji. A já říkal, no tak dobře, tak dobrý den, tady Lábus, znamená ty deble, já tě stejně poznám, řekla. Tak já jsem říkal, že jste debila, že vás pozná. Ty začali hádat, co bych ho imitoval, prosím tebe, to víš, že to je on, že jo, takhle. No prostě, no takže to jsou takové situace, kolikrát nevděčný. Nebo jednou jsem taky před Vánocema jel s jednou přítelkyní a teď bylo, odpoledne to bylo a ona od dvě stanice tří vystupovala. Teď se otevřely ty prostřední dveře a ona jak chtěla vejít, odejít, tak se ještě na mě vrhla, začala mě jako objímat, tak hezký Vánoce, že jo. A teďka vystoupila takový pán, který ona jak ucpala ten východ, tak nějakých klapsil s taškama a řekla, jděte se to dělat někam jedám, takhle. No a já zůstal v té tramvaji sám a taková paní s takovým hudradlem se mě zastala a řekla, no co, pan Lábus má taky právo na lásku. Takže to bylo opravdu, to bylo milý od té paní moc, teda, že jo. Takže já zažívám, nebo to jsem zažil na záchodě, to tím, že máte ten obličej, tak znám, jako, tak to je taky, to skýtá řadu takových různých situací. A třeba jednou na záchodě, to už asi 5 let jsem šel v podchodě v metru, tak tam byla jako ta izlbába, tak mi dala papír, já jsem si vzal trošku víc. No, zaplatil jsem ji a jdu do té koje. A teď jsem slyšel, jak přišla nějaká cizí paní k ní a ona říká, je Věruško, to jsem ráda, že jsi mě navštívila, já jsem tady pořád sama takhle, něco ti musím říct, na Trojice máme vzácného hosta, je tam pan Lábus. A teďka ta druhá, to já si počkám na podpis, no jo, teď tom vykonávajte potřebu, že jo, v tomhletom. Pak se něco povídali, pak bylo chvilku ticho a ta jedna říká, je tam nějak dlouho, snad se mu něco nestalo, takhle. Pak jsem vylez, pan Lábus, dáte nám podpis. No, aspoň si umyl ruce, paní, jsem říkal, že jo. To jsou takové nepříjemné situace někdy, no. Ale to se stalo Oldovi Kajzerovi, to vám řeknu, to nemá teda, jako, taky se to odehralo na záchodě. Jak jsme točili ty cestopisy, tak Olda je vášnivý kuřák. A když jsme cestovali 12 hodin letadlem pro Oldu, to bylo utrpení, 12 hodin nekouřit, jo. No tak teďka už vždycky čekala, až to přistane to letadlo a už stál u těch dveří a se otevřou ty dveře a vyjde se na tu letišní plochu, že jo. A tam vždycky tam ty akvária tam byly většinou, kde ty kuřáci tam takhle ulili, že jo. A jednou jsme někam přijeli a teďka koukám, tam nebylo ani žádný, ani to akvárium. On říkal, já to nevydržím, já jdu prostě na záchod, hele, já si musím zavřít, já budu hulit do mísy, já to prostě nevydržím. Tak zavřel, ale já šel za ním, on to neviděl, že jdu za ním. A teď jsem slyšel, jak zapalil tu cigaretu, že jo, tyto první slast nadechnutí a já, no smoking, please. Teď on se otočil za chvilku, ty vole, tady mají speciální čidla. Já jsem si zapalil, jaká baba, no smoking, please. Já říkal, ty deble, to jsem byl já, ty vole, já jsem hodil do hajzlu, ty jsi vůl. Jak byl rozrušený, tak to hodil do hajzlu, jo, to. Tak to jsem takhle pana Kajzera vypek, jo, no jo. Jak si děláte přípravy, když máte načíst nějakou jo. knihu nebo příběh, používáte pastelky, jako no, někteří? Ne, pastelky teda ne, ale já to mám takhle. Jsou herci, kteří prostě přijdou, vemou ten text a normálně to čtou, oni už by to předtím četli, což tady já vůbec nemůžu pochopit. Já teda musím, ta příprava mě stojí nejvíc času v podstatě, protože já musím tu knížku dostat, samozřejmě ne knížku, já to musím mít přepsaný na papírek, tak je trošku zvětšený, protože už nevidím, jak ostří, že? Trošku zvětšený to musím mít. A hlavně já tam dělám poznámky se do toho textu, protože já si musím napsat, když to je přímá řeč, tak to jsou vždycky, že jo, vozovky, teď třeba 3 věty a pak teprve řekl ten a ten. Jenže já když mluvím tu postavu, tak už musím ten hlas naladit na to, kdo to řekl, že jo. Takže už vždycky si musím tam vepsat, kdo to vlastně říká, že jo, tu přímou řeč. A potom taky si tam píšu informace, kde zvolnit tempo té řeči, kde naopak přidat, kde udělat pauzu, kde něco zvýraznit hlasově. A to, kdybyste viděli ten můj text, to vypadá, když tam jdu do toho studia, jako taková notová partitura kolikrát. Jo? Opravdu jo, já teda tomu věnuju velký čas a ta příprava je pro mě
víc času, než potom ta realizace v tom studiu. To natočím třeba za 3 frekvence nebo za 2 někdy. Takže takhle. No, no a my se teď pustíme do dalšího fenoménu a to jsou Tlučohořovy. Aha. První otázka, ještě než to uvedu. Proč jsou to všichni takový prevíti? Protože nás to baví, aby byli. My to máme, tam není jediná kladná postava, i ten pes je divnej, co vám budu říkat. Ne, protože, ale ono to na tom má něco do sebe v tom, že vlastně přesto, že to jsou postavy prostě, no to bývalý totalitní prostě lidi, všecko, no nebo blbci totální, to jsou totální blbci většinou, no tak oni, ale ty postavy sobě mají něco, co ty lidi baví, jo. Oni nakonec se vlastně svým způsobem, ta Božena má to Páťu ráda, jo, nakonec vždycky se nějakým způsobem třeba se pohádají, pak se usmíří zase, jo, a vlastně tam určitě nějaký cit v té rodině je, jo. No tak dcera ještě šlapka, to Božena furt neví, že jo, ona je tak blbá, že si myslí, že pracuje někde v hotelu v recepci, že jo. No nic, no a syn je cítě pravdomluvný, je to totálně taky blbec, je to hlupák, to, no a, no, ale to nás právě baví vymýšlet teďka na ty lidi vždycky ty příběhy a takový ty různý, to vlastně, to jsme vlastně autoři a musím vám říct jednu věc, že třeba na základě toho jsem se skamarádil ty rodinky s Milošem Formanem, protože před strašně lety mu to jeho synové přivezli na kazetkách ještě, jo. A on to poslouchal a říkal, kdo to je? On říkal, no, on nás nezná, on samozřejmě žil v Americe, že jo. No to jsou dva herci, oni spolu hrajou i v televizi, že jo. A mají takový pořád a rozhlasový, no to je neuvěřitelný, já je musím poznat. A pak jsme přiletěli do New Yorku a my jsme tam hráli pro krajany s Oldou a tak jsme sehnali na něj telefon, zavolali jsme mu, byli jsme společně na večeři a můžu vám říct, že díky rodince se z nás stali velicí přátelé, vlastně 25 let jsme se velmi přátelili, jezdili jsme za ním do Connecticutu a když byl v Praze, tak zase jsme se vídali v Praze v hotelu, kde bydlel a bylo to krásné přátelství, teda jsme, tak díky rodince vlastně, že? Což teda je docela pěkný, no, takže takhle. Prozradím, že té rodince, kterou známe, která začala v roce 1989, tak no, předcházel ještě čtyřdílný cyklus, což byla parodie na neplodné rozhlasové besedy, jo. A ten se jmenoval Besedy u Bakartového stolu. Ano. A ne Hovory o ničem. Hovory o ničem, ano. Tím to vlastně vzniklo, tam byl předobraz Lučhořů, už tam byl, tam byl ten Páťa, už tam byl ten básník Mirko Hýl, že jo. A já ještě dělal moderátora, tak jsem se celý jak moderoval ten, vždycky tu besedu a vždycky to bylo na nějaký téma, třeba o lásce nebo o čtení, o knihách a takhle to bylo. No. Takže, a pak vlastně za 2 roky vznikly ty Tlučohořovy vlastně. Je pravda, že jste mnohé epizody natočili v jedné smyčce bez střihu? Jo, ale většinou. To se točilo většinou opravdu bez střihu, akorát ten zvukový mistr Miloš Kot, který to s námi dělá do dneška, tak on potom má svý studio doma, tam se dodělává zvukové efekty, zvuky, to se dělá už potom, on má velkou sbírku zvuku a muziku pak do toho doplňuje, jo. A jinak to je většinou to je dělané, akorát, když se, tak se říká, když se někdo odprdne z nás, tak se to musí jako střihnout, ale jinak to je úplně bez střihu dělaný, vždycky ty díly, no. Slyšel jsem z různých stran o rodince od Tlučohořových zvěsti, například to, že existují, že to je existující rodina a že vy někoho z nich jste poznali a že jste se vlastně dověděli, že jste ho vyspovídali. Druhá zpráva zase byla, že jste byli někdo z vás ve vězení s Tlučohořem a ten vám to tam vyprávěl. Ježišmarja, jsou věci. Vypráví se opravdu z kasky, Tlučohořovi to je fenomén. No ale představte si, že jedno dne jsem hrál někde v Příbrami a teď jsem byl předtím na kafi nějaký restauraci tam a přišel za mnou takový chlap, takový divný. Já říkal, pane Nábožský, jak se jmenuju? Já říkám, no nevím, no Tlučohoř. A jsem stejná svině jako on, představte si. A odešel, to pak řekl. No. Vůbec ta celá historie těch dílů, těch epizod no. Bylo 1194. Což je neuvěřitelný. No, na Wikipedii, kdybyste chtěli, tak najdete vlastně všechny ty roky, všechny ty názvy těch epizod. Je to neuvěřitelná sbírka, táhnoucí se přes 15 obrazovek. Ty délky epizod se pohybovaly nejdřív od 15 do 17, pak se zkracovaly. No, pak nám to zkrátili v rádiu. No, to, dneska už tam není ten člověk, který to, nám řekl, že to musíme krátit do 5 minut, tak to nemůžete vymyslet pořádný příběh. Že? Tak ten už tam neexistuje v rádiu, tak je tam zase jiná paní, která se tam bude lepší. A možná, že to znovu vrátíme do toho rádia, ono teď to má takový problém, bylo to na audiotéce jenom, a tak možná se to znovu vrátí do toho rozhlasu českého. No.
A Sličhořů je taky 5 knih. Jo, taky vznikly nějaký knižky. A 27 CDček a DVDček. Jo, ano, to je pravda. Tam se ty díly jsme zaznamenávali a vždycky jsme to posílali do Ameriky Miloši Formanovi a ona mu to Martina vždycky na MP3 dala a on vždycky si to poslouchal večer, když ležel, tak třeba si 2 hodiny poslouchal. Stalo se vám někdy s Oldřichem, že byste jakoby natočili epizodu a tu jste pak skrečli, řekli jste ne, to se nepovedlo. To se nestalo nikdy. Nikdy? Říct. Ne, počkejte, ne, nikdy ne, to se nestalo, ne. Ještě k Tlučhořům, no. Tam jsou věci, které by normální člověk, teď nechci říct, že nejste normální Oldřichem, no, ale normální člověk by nevymyslel, například to, že tuším, že Růžena přišla do jiného stavu, když použila u sousedů ručník. No jo, to tam taky bylo. To je takový divný člověk, už se to matně vybaví, ale je to tak, no. No ono to pak bylo trošku jinak, ona to řekla, ale ono to bylo jinak. Ona měla dítě s Vietnamcem, že? Toho Dominika. No, to. A ten má nějakou extra velkou hlavu. No, Dominik je strašně chytrej. Velkou hlavu. Je geniální. Té rodině se narodil geniální dítě. Je na Sorboně už ten chlapec, je mu 9 teprve. Takže je strašně chytrej. Tady je zábavný, že o té rodině se dá mluvit jako o existujících lidech. No je to pravda. Jsou lidi, kteří si prostě vyprávějí jako oboženě, co řekla a co neřekla, a co jí odpověděl a co řekla máma. A normálně to je... Ale jako, řeknu vám jednu věc, co jsem zažil, to není docela, je to spíš takové docela vážnější. Co se mi stalo, je to asi 2 roky, bylo léto, neděle, srpen a jel jsem, já bydlím ve Vršovicích a kupal jsem něco v Edenu, tady v tom obchodním centru, že jo, v Tesku, a jedu tramvají na tu moskevskou teda a teď tam byla poloprázdná 22, že jo, a najednou ke mně přijel takový pán, já jsem seděl a říkal, pána Bůh, můžu s váma chvilku mluvit? A já říkal, no samozřejmě, že jo, tak víte, já musím říct, já jsem vášnivý posluchač rodinky Tlučhořovic a vyříte takový panu Kajzerovi, co vám teďka řeknu, víte, a já jsem se dostal do strašně těžké životní situace. A já jsem řekl, že už to nemůžu vydržet a řekl jsem, že ten život dobrovolně ukončím. A ještě jsem si řekl, že si předtím poslechnu 2 díly. Představte si, já jsem si pustil 2 díly a já jsem se na tu sebevraždu vykašlal. Tak věříte panu Kajzerovi, že mu taky chtím za to si poděkovat, že jste mi vlastně zachránili život. Představte si, to mi řekl. No já jsem na něj koukal úplně. Pak si šel sednout a já jsem vystupoval, on tam ještě s manželkou seděl, jeli dál. A teď jsem se podíval a teď tak on ještě mi tak zamával, paní taky. A vypadali velmi šťastně ty lidi. Já jsem si řekl, jestli vůbec ta paní ví, co někdy chtěl províst ten člověk, jo? To člověk neví. Jo? To byla historka neuvěřitelná pro mě teda. To je jako... No a vy jste se už zmínil o Jů a Hele. No jo. Protože Plyšák a Jů se začal mluvit v roce 1981. To je strašný. To je 42 let. 42 let, no to snad není, ano, je to tak, no bohužel to je hrozný, ale dělám to pořád, že jo, a dokonce jsem mluvil i Hele jednou, Jirák byl v nemocnici, a já už ho mám tak poposlouchanýho, tak třeba, ahoj kamarádi, máme vás rádi, tady je zelené Jů, jak se máte, milé Hele? Já se mám výborně, já jsem medové. No vidíte, to nikdo nepoznal, že to nebyl Jirák, že jo, v podstatě, že jo, takže tak jako... Vy jste spolu mluvili ve Středním Rodě. No, ano, no. Což je někdy pro tu komunikaci dost náročný. No, ale to jsou scénáře, které jsou napsané, že my to vlastně jenom čteme, že jo, vlastně. Oni si někteří lidi mysleli, že v té kůži, jako že v tom jsme my, to ne, to na principu Černého divadla to ovládají vždycky každou postavu 3 loutko herci. Jeden má roztrčenou pusu v té puse, že jo, to ruce teda v puse, další ovládá, má paličky tam na nohách, jo, takhle, a třetí má vlastně ruce v těch rukou těch postaviček, že jo. Takže vlastně každou postavu 3 loutkoherci, což je, když tam je ještě Jů, ještě tam Muf do toho, Hele, a ještě třeba nějaký živej herec, tak tam opravdu tom jevišťátku je teda přeplní, no teda. To skutečně, jo. Jů je zelené štíhlé, ano. Hele je obtloustlé, medové, žluté. Obtloustlé, ano. No, jo. Mě pobavilo, že se v 80. letech zjistilo, že ti televizní a tvůrci tohoto pořadu se inspirovali americkým, ano. The Muppet Show, ano. A rozhodlo se, že to nebude tedy
ničit dětský vkus, takováhle poklesla americká kultura a asi na 8 let to skrečí. Je to pravda, to se dokonce pak se, no a nevím, jestli 8, možná mimo něco, ale jeden čas se to fakt nevysílalo, za to, na co ta lidé, a pak se třeba k tomu vrátili, nic lepšího nebylo vymyšlený, opravdu nebylo. Že? No. A spousta generací, když jste zmiňoval, spousta generací si opravdu myslela, že tam jste uvnitř. Ano, to se, tak oni tam někdy se točilo v plenéru, teda venku, tak tam byli mimové v tom, ty se třeba procházeli krajinou, to, a to už se dávno dneska nedělá. Ale to se fakt jeden čas dělalo, že se do toho oblíkli mimové a chodili v tom plenéru. No. Jo, já vím, 96 až 99, to byl pořad Jůhele neděle. Jo, jo, vidíte to. No. Jenom taková jako krátká epizoda. No. A pak se to zase vrátilo, studio kamarád se obnovilo v roce 2011. 11, to už nebylo pokleslý, to už bylo se pořádku. No, to už bylo pořádku, ano. Co máte před sebou? Taková ta typická... Před sebou mám publikum. Ne, před sebou mám... Tak teďka já, protože Ypsilonce hrají, sice už neskouším 8 let novou hru, ale pořád hrajou v 9 hrách tam, což je hodně, že jo. Do toho hrajou ve 4 hrách v divadle Kalich, do toho hraju ve 2 hrách ve Viole a v 1 divadle Mana. Tak teďka novou divadelní hru neskouším, budu zkoušet něco příští rok. No a čekáme natáčení 2 filmů. To bude taky až teda příští rok, ne, letos už ne, letos už se kýlí konec. Jeden je příběh s režisérem Slámou, bych měl dělat jeden film. Příběh 2 osamělých žen, starších žen. Já budu hrát teda muže, budu hrát manžela jednoho z nich. Výjimečně bude teda muže. No tak to. No a potom mě čeká natáčení takového filmu trošku ze sportovního prostředí, což na to má natáčet velmi mladý režisér, který natočil nádherný český film, který teda prošel skoro bez povšimnutí v kinech. On to byl film pro mládež, Děti na Gána se to jmenovalo. Mělo to úžasné kritiky, teď to se, během 14 dnů se to stáhlo na to, lidi moc nechodili, ale on teďka s tím filmem byl v Japonsku, v New Yorku, všude to prodal. A je to úžasné jako prodalní artikel jako českého filmu v celém světě. Je to příběh dětí z takového malého městečka, takový, který po vítězství, po tom slavném vítězství, on na Ganským, naši hokejistu, že jo, založí v tom městečku taky hokejový klub a mužstvo. Jo, o tom ten film je. No a on má točit další film, který se má točit příští rok, teda příběh handicapovaných sportovců, hokejistů, jako černou komedii a mám hrát jejich lékaře. To. Takže uvidíme, no. Takže takhle asi, no. My jsme se dostali do závěru, ke konci setkání s panem Lábusem a my se s vámi rozloučíme jako Jú a Hele. Ahoj, kamarádi. Máme vás rádi. Ahoj příště. Ahoj. Moc vám děkuju za pozornost. A zas někdy. Děkuju. Ja dima temi